Pane trenére, zápas Krakoví 1-2 nakonec. Jak hodnotíte tenhle duel? Tak myslím si, že pak postupem času je hodně vyhrocený utkání, bojovný, určitě agresivní, hodně intenzivní utkání. Myslím si, že i za toho nepříznivého stavu 1-2 kluci tam ukázali charakter a tlačili se do zakončení. Měli jsme tam několik velmi dobrých příležitostí, bohužel se nám branku dát nepodařilo, minimálně tu vyrovnávací, a soupeř měl vlastně dvě střely na branku a dal dva nádherný góly, jeden ze standardky, jeden na začátku toho prvního poločasu, takže byl hodně produktivní. Ale jinak si myslím, že jsme zase viděli ty hráči, který jsme potřebovali vidět v té herní zátěži, ukázalo nám to zase něco směrem k další práci. I přesto, že to bylo hodně vyhrocený, tak není ve finále nikdo zraněný, tak já doufám, že to bude platit i zítra. A že tím největším negativem je to, že se nám nepodařilo to aspoň do toho remízového konce dotáhnout. Pravý obránce, je to takový trošičku téma naše tady v zimní přípravě. Dneska vlastně po poločase se vystřídali Pavel Zivčák, Matěj Hadaš, tak jak si vedli? Tak bylo to daný tím, že jsme dneska chtěli vycházet ze čtyřčlenné obrany, takže jsme tam chtěli mít toho typického pravého beka a s tím, že vlastně tady tu pozici můžou alternovat jak Matěj, tak Ziv, tak jsme chtěli mít oběma šanci. Myslím si, že hlavně v prvním poločase Pavel Zivčák to zvládl velmi dobře i s tou podporou útočnou. Bylo vidět pak ve druhém poločase, že Matěj se s tím trošku srovnával i s tou agresivitou toho soupeře. To pořád ještě hodně mladý hráč, který to má před sebou, a myslím si, že to není úplně jeho pozice, byť tam někdy nastupuje, ale chtěli jsme ho vidět tady v tomhle náročném zápase, takže myslím si, že nám to zase nějaké informace dá. Kuba Matoušek, Jakub přichystal hráči, kteří se nedostali v prvním zápase do hry, dneska dostali nějaké minuty, tak k ním dá se něco říct? Matoušek, byla na něj penalta? Já si myslím, že oba dva ty křídelní hráči, hlavně první poločas, jak Honza, ještě když tam nebyl vlastně Přichy, ale byl tam Honza Odháněl, byl tam Kuba Matoušek, tak tam měli velmi dobré věci, co jsme chtěli po nich, aby se tlačili hodně do situací 1-1, aby využili ty svoje ofenzivní přednosti, samozřejmě i v kontextu té práce dozadu, což je vždycky náš prvořadý úkol, ale nakonec z toho vlastně rezultovalo u Kuby i ten penaltový zákrok, kdy se velmi dobře prosadil individuálně. A stejně tak pak bych řekl, že když nastoupil Kuba Přichystal, tak tam byla dneska vidět svěžest určitá, že zase už se dostává do určitého rytmu, do určitého tempa. Záměrně jsme chtěli, aby šel z druhého poločasu, aby malinko zase ještě chytil některé ty věci v průběhu prvního poločasu, takový ty taktický, přece jenom je stál zatím krátkou dobu, a myslím si, že to zvládl dneska velmi dobře.